měsíci se opět hlásím z brněnského studia Typos s vaší pravidelnou dávkou dobré české, moravské a slezské hudby. Je tu magazín Na Mol. Čekají vás Nezmaři, písničkář Fraunberg, samozřejmě výsledky vašeho hlasování, ke slovu se dostane hudební kritik, zavítáme k někomu na návštěvu, představíme vám nový hudební videoklip a připomeneme si taky důležité výročí. Takže se připravte, právě začínáme. Je hodně otázek a málo odpovědí, jestli tam nahoře už o nás všechno vědí, jestli náš morální profil jim bude stačit, jestli je místa dost, nebo se budem tlačit, kolik si ponožek vzít a taky je hlusnití, jestli mě napojí tam, nebo mý vlastní pití, a je-li na obláčku teplo nebo zebe, a kolik schodů vede, až do sedmýho nebe. Svá přání poskládám v jedné větě, ten tady nesměním za sto na onom světě. Svá přání poskládám v jedné větě, ten ani za milion na onom světě. Že všechna předsevzetí schovali jsme za plotem, když jsme ho přelézali umazaní životem. Za to nám spočítají zápory i klady, že si ho užíváme právě teď a tady. Svá přání poskládám v jedné větě, jen tady nesměním za sto na onom světě. Svá přání poskládám v jedné větě, jen ani za milion na onom světě. Že paní štěstěna se na nás posmála, když jsme se radovali, tak často jenom smála. Tím jsme si vysloužili někdy i pár zdrávasů, andělé strážní s námi mývali moc přes času. Svá přání poskládám v jedné větě, ten tady nesměním za sto na onom světě. Svá přání poskládám v jedné větě, den ani za milion na onom světě. Kolik je snídaně a kdo tam vlastně vaří, když se tam příští život na věky jenom paří. To by mě nebavilo, já bych se asi nudil, a tak jsem rád, že všední den mě ze sna zbudil. Svá přání poskládám v jedné větě, jen tady nesměním za sto na onom světě. Svá přání poskládám v jedné větě, jen ani za milion na onom světě. Na Nezmary Pavel Jim Drengubák. Jime, příští rok 30 let na folkové scéně. Chystáte něco mimořádného? No, chystáme naprosto mimořádnou akci, a sice, že celý příští rok 2008 se ponese ve znamení oslav našich kulatin. Takže nejen, že budeme slavit, ale chystáme dlouhou šňůru koncertů, které budou určeny právě k tomuhle jubileu, takže se podíváme zpátky do historie. Už teď sami po sobě se začínáme učit staré písničky a moc se na to těšíme. Můžeš spočítat, kolik jste za ta léta odehráli společných koncertů? Tak to, abych ti pravdu řekl, nemůžu, protože my jsme si nevedli nějak statistiku, ale když si vezmeme, že je to v průměru ročně takových 130-150 koncertů, tak už jich je teda hodně, asi takhle bych to řekl. Žárlím, já si žárlím, vím, že se to nemá, mě to nedá, nedá spát. Já si žádný, řekni proč, řekni na všechno pěkný i na to tvý. Žádlím si jen tak, třeba na bůřkovej mrak. Žádlím na chvíli, na křídla motýlí. Žádlím na dešti, když studí. Žádlím na slunce, jak se nudí. Žádlím na svěžest letních vánků. Žádlím na dopis pro cizí schránku.
žádným, já si žádným. Je mi to líto, vždyť zabolí to akorát. Žádným, já si žádným. Řekni proč, řekni na všechno pěkný i na to tvý. Žádným si jen tak, třeba na bouřkovej mrak. Žádným na chvíli, na křídla motýlí. Žádným na dešti, když studí. Žádným na slunce, jak se nudí. Žádným na svěžest letních vánků. Žádným na dopis pro cizí schránku. Žádlím na světlo i tmu tmoucí, žádlím na smích kolem jdoucí, žádlím na nekonečno světu, žádlím na každou milou větu, žádlím, i když se to nemá, žádlím, zkrátka mě to nevá, žádlím, řekni proč, řekni na všechno pěkný. Všechno pěkný, i to tvý. Jediný zakládající člen Nezmaru, Pavel Zajíc. Pavle, kolik vlastně členů za ta léta prošlo kapelou? No, jestli dobře počítám, tak jich bylo 14, včetně nás, který tam teď fungujeme. Kdo je v současnosti u vás nejplodnější autorsky? No teďka se autorsky rozplodila Šárka pěkně, co se týče melodií. Dokonce i Tonda, který dlouhý leta žádnou melodii nenapsal, až teď na poslední dvě desky už se jich objevilo několik a trvale plodným je Jim, co se týče textů. Takže nejméně plodný jsem vlastně já, že to tak veme. Jednou se potkají ti, co se potkat mají, a vůbec netuší, že dávno už se znají. Jenom ti nedočkaví všechno chtějí hned, jiní si počkají i sto světelných let. To věčné míjení se možná má svůj řád a nevím o nikom, kdo nechtěl by ho znát. Tím ale byli bychom ve všem si moc jistí. Stačí, že v listopadu opadává listí. Tím ale byli bychom ve všem si moc jistí. Stačí, že v listopadu opadává listí. Na jaře chystají se zpátky tažní ptáci, když prvním sluncem sněhu láci tvary ztrácí. Na hezkých holkách chlapy nechávají oči, ale že kdo říká, že se nikdy neotočil. Na hezkých holkách chlapy nechávají oči, ale že kdo říká, že se nikdy neotočil. Jen letní obloha má svou kouzelnou moc pro ty, co ráno dávají si dobrou noc. Odpouští všem, co hvězdy sčítat chtěli, že s prvním polibkem úplně zapomněli. Odpouští všem, co hvězdy sčítat chtěli, že s prvním polibkem úplně zapomněli. Až bílé vločky spojí se a neroztají, potom se potkají ti, co se potkat mají. Na dráze osudu jim kdo si cestu svet, počkali na sebe i sto světelných let. Na dráze osudu jim kdo si cestu svet. Počkali na sebe i sto světelných let.
Jediná žena u Nezmaru, Šárka Benetková. Šárko, jaké to vlastně je být ženským elementem v kapele? Postupně se na to zvykám, protože vlastně před 5 lety jsme byli 2 zpěvačky u Nezmaru a po odchodu Pavlíny Jíšové jsem zůstala sama, takže za těch 5 let si myslím, že už se to tak nějak zachodilo. Když se řekne Nezmaři, co tě napadne jako první? Nezmaři, no, tak je to určitě kus mýho života už v současné době, protože u Nezmaru já jsem 18 let, takže to už je takový jako docela i dlouhý lidský život. Nebo si to v té době, v těch 18 někdo myslí. Takže jsem hrozně ráda a budu strašně ráda, když se dožiju ještě třeba těch dalších 18 let z Nezmary. Každopádně teď máš ale trochu zdravotní komplikace, ale Ortéza ti ladí stričkem. No, tak to jsem se trošku tak jako vyladila, ale tohle je zajímavá otázka, protože vždycky, když řeknu někomu, co vlastně jako a proč tu Ortézu nosím, tak se podíví nad tím, že teda já jsem si nechala dělat plastiku kolene, protože si všichni myslí, že plastika se dělá jenom od pasu nahoru. Takže já mám takhle vylepšený koleno. Z prošlých brán má stvrdlou kůži, spokání mám stichlý. Na prsu růží kráčí tam, kam půdník čas v myšlenkách se potká. Thank you.
dát ráj, je lidský úděl víra v nás nezmění. TopNovol je šance, kterou vám nabízím každý měsíc. Stačí poslat svůj hlas jedné skladbě, která v našem pořadu zazněla, anebo ještě zazní. 3 skladby s nejvyšším počtem hlasů potom postupují dál. Takže pište, mailujte a hlasujte a teď už TopNovol místo 3. Patře, kde je nebi tak blízko, mý rozhladěný už vaní štízko, neunavený raní bdění, od pokolení k pokolení. A fotězíčka pro všechny známý, a koláče od sudičky mámy, a v každý kapse díra, a trochu svadí síra, z těch jalových a šťastných let. Víš, můžu, co jsi mi přála. Díky vašim hlasům patří 2. příčka v TopNamol následující skladbě. Příště to může být zrovna ta vaše. Otevřeli bránu, podobří a chutí. Přijdu rovnou k pánu. Než prozradím skladbu, která získala nejvyšší počet vašich hlasů, jsou to ještě jména 3 z vás, na které se usmálo štěstí při losování a tím pádem i 3 zásilky. Ta první, CDčko Slávka Janouška a ZVA 1228 Band, putuje do Českých Budějovic za Jiřím Tomanem. Druhou, CDčko Šany a Jiřího Bílého, najde ve schránce Vladimír Medek z Nové Dědiny. A pro Kateřinu Fleischmanovou z Mokré máme CDčko Kamelotu a Petra Zkoumala. Jak říká klasik, výhercům gratulujeme. A protože vítězná skladba TopNamol má právo zaznít celá, tak tady ji máte. Pokud se vám u ženských dnes a denně nedaří a v tomhletom odvětví cítíte se žabaři a budíte se v noci v bouři na voru, tak zavolejte lovce Amorů. Tuny Amorů topí v lavoru v takovém tom oranžovém, jak je linčuje, jak je zmenšuje, navěsí je nad Betlém. A jestli máte na nějakou zrovna teďka spadeno, ale cítíte, že příliš na srdce je kladeno a kariéra volá stoupat nahoru, tak je tu pro vás lovec Amorů. Amorů topí v lavoru v takovém tom oranžovém, jak je linčuje, jak je zmenšuje, navěsí je nad Betlém. Měl jsem třeba kámoše, co 3 roky to z jednou táh, luxovala a umývala málo kdysi na nisách, a pak jednou při žehlení došel k názoru, že objedná si lovce Amorů. Tuny Amorů topí v lavoru v takovém tom oranžovém, jak je linčuje, jak je zmenšuje, navěsí je nad Betlém. A jestli si myslíš, že ty máš svou ženu zvládnutou, miluje tě, nežárí na televizi zapnutou, tak to máš doma nejspíš pěknou potvoru a vyléčí tě lovec Amorů.
duny Amoru topí v lavoru v takovém tom oranžovém. Jak je linčuje, jak je zmenšuje, na měsí je nad Betlém. Písničkář Arnošt Fraunberg. Arnošt má vlastně v dnešní době písničkář šanci. Jako šance na písničkaření? No jasně, že má šanci. No. Tak když tě to baví a chceš to dělat, tak v tom nevidím problém. A šanci uživit se? Tak to už bude horší. No. Já si to neumím představit popravdě. V radostném rozmaru seděl jsem u baru, když hráli lambádu. Jarmila v mikádu přišla, zda šel bych jí obšťastnit tancem. Říká mi Jarmilo, to by mě zabilo, já v tanečních marodil. Moc jsem tam nechodil, krom toho vidím tě a v mysli jsem kancel. Něžně se nadýmá, Jarmila v nadýmá, objemem hrudníku vytváří paniku, sukni, že vidět je upeční šňůra. Říká mi Jarmilo, moc by ti vadilo, kdybych tě domů vzal, s tebou se miloval, byla by to pro mě zdravotní kůra. Spatřil jsem v očičku radostnou jiskřičku, kývla a smála se, nesměle ptala se, jestli už mohla by zavolat taxi. Však v jednom jsem chyboval, než jsem jí miloval, hrál jsem si na lovce, čekala svalovce, svlík jsem se spatřila, ty moje flaxy. Pak dal jsem jí otázku, zda věří na lásku, povídá blbečku, nemáš ty horečku, chlapi, já měla jsem po celý vlasti. Pak mě znásilnila divoká Jarmila, povídá, jestliže nastanou potíže, zajdi si k doktoru pro nějaký masti. A tak vám povídám, nedejte navnady, přijdej-li nějaká k vám, žádejte doklady o tom, zda zdravá je, a kdyby snad nebyla, tak ať jde do háje, to bude Jarmila. Máš raději ty s humorným textem, anebo ty vážnější? Nerozděloval bych to na to, který písničky mám raději. Mám vztah ke všem stejný. Nicméně moje filozofie písničkářská je taková, že mám rád, když tomu divákovi z těch zad na koncertě spíš uberu, než mu tam ještě naložit. Takže asi tak. Střechy do střechy v září mi bubnují a já je přes jejich stáří až v dubnu jím. Teprve v loni jsem opravdu postřech, jak nám ty ořechy bubnují do střech. Rodiče z lodiček, blázni se radují, party do plachet vlázni jim zadují. Z kořápky poslušně vrátí se zpátky, všichni si popřejou veselý svátky. Pro krásu do vlasů, vůně zas do vína. A když nám maličká stůně, tak vzpomínám, jak nám to babičky říkali kdysi, nastrouhat kůru a listy a smísit. Ořechy ze střechy dolů se kutálí, jako ten starý strom spolu jsme ustáli. Všeliké bouře i ničivé války, proto náš ořech nás vítá už z dálky. Proč jsi vlastně natočil první seriózní CDčko až po tak dlouhé době, co se objevuješ na scéně? Tak já jako 20 let začínající písničkář jsem natočil první CDčko seriózní. Já jsem asi 5 let tu myšlenku vážně nosil v hlavě a vyčkával jsem, protože jsem se jaksi ještě necítil být úplně připravený. Takže za posledních 5 let doopravdy to bylo už všechno velice reálný, hodně na hraně.
prostě jsem jenom čekal, až budu mít pocit, že mám co říct a že to album bude naplněný. Jen tiše řek, tak se vzbuď. Bílý peří zdobilo mu bělavou hruď a i křídla měl ještě vlažný. Kdyby to šlo, snad bych klek. Já se ale nemohl pohnout, jak jsem se lek. Co když to byl můj anděl strážný? Možná, že jo a možná, že ne. Možná je to celkem jinak zařízené. Co pak já vím, jak to tam chodí? Co pak já vím, jestli pámbu je chlap, jestli třeba Adama sem nepřines čáp, či jestli se jen zkrátka nenarodil. Snad je to fuk, tak jak tak, každýmu nám jednou jede poslední vlak, tak hlavně ať máš ruce čistý. Když srdce bije jak rovenskej zvon, může ti bejt jedno, jestli moh to bejt von, dokud to mlátí, máš svý jistý. Možná, že jo a možná, že ne, možná je to celkem jinak zařízené, co pak já vím, jak to tam chodí. Co pak já vím, jestli pámbu je chlap, jestli třeba Adama sem nepřines čáp, či jestli se jen zkrátka nenarodil. Na každej pád, když už tu byl, já doufal jsem, že přeci jen se pozdrží díl a že dáme řeč o věcech vážných. Snad musel jít, říkám si ať, no nemůžu ho držet, ale teď baborát, jestli fakt to byl můj anděl strážný. Možná, že jo a možná, že ne, možná je to celkem jinak zařízené, co pak já vím, jak to tam chodí. Co pak já vím, jestli pámbu je chlap, a jestli třeba Adam sem nepřines čáp, či jestli se jen zkrátka nenarodil. Tak kam sakra šel, teď tu byl. A teď si s vaším dovolením z brněnského studia Typos na chvíli odskočíme. Čeká nás totiž pravidelná reportáž. A kam, to se dozvíte za malou chvíli. Kapelník, profesor a manžel Jiří Tichota. Kterou z těchto funkcí máte nejraději? Tu profesorskou, protože já nikdy profesor nebyl, takže to je bez práce. Já jsem byl jenom odborným asistentem na hudební vědě, ale samozřejmě chápu, jak to myslíte. Dneska všechny tyhle ty moje funkce už jsou funkce penzisty, takže si je užívám podle svého. Máte nějaký recept na dlouhé a spokojené manželství? To je stejný recept jako na dlouhou a spokojenou kapelu. Spiritual Quintet hraje letos 47. sezonu a myslím si, že to je veliký cvik také na spokojenost v manželství. Jak jste se s manželem seznámili? Pozval vás na sbírku motýlu. My jsme se seznámili na Portě v roce, tuším, 73 nebo 4, teď si nejsem úplně jistá. A vlastně on se byl podívat na nás tehdy ještě na skupinu Toronto, kde jsme s medvědama hráli a tam jsme se viděli prvně. Jste domácí kutil? Já myslím, že docela ano. Já mám hodně koníčků vedle toho, že dělám muziku takovou jako v kvintetu, tak jsem vystudoval jaksi dějiny hudby, loutnové tabulatury, hraju na loutno, dokonce máme se Zdeničkou takový zvláštní pořád s loutnovou hudbou, tak to je jedna část. A potom vedle toho se zajímám o entomologii. Pokud jde o ruční práce, tak vlastně jsem prošel v životě bohatým výcvikem od stavebních technik. Tady na tom baráku jsem udělal spoustu věcí, počínaje komínem a končet třeba tímhle krbem. Myslím, že jsem docela kutil. Sjezdili jste celý svět prakticky. Co kuchyně? Máte taky recepty z celého světa? No, v podstatě z těch částí světa, kde jsme byli, tak asi i mám.
já nevím, z Mexika, mole a takový, to jsou zvláštní jídla opravdu. Fakt je, že dobrý jídlo mě moc chutná, takže když chci dobrý jídlo, já si ho ráda udělám. Nejvzácnější úlovek v motýlech a v hudbě. Tak na to první není odpověď, protože to je velmi relativní. Vždycky má člověk v určité době touhu něco získat a najít a to v tu chvíli vám připadá, že to, když se splní, tak už máte vše, co jste chtěl a za čas najednou, když se to podaří dosáhnout, tak se to změní a zastoužíte po dalších věcech. Ale já musím obecně říct, že já vlastně nejsem typ sběratel, mě mnohem víc těší chovat, fotografovat, jsem nadšený makrofotograf, takže tohle to je to, co mě na tom těší nejvíc. A to druhé v hudbě, nejvzácnější úlovek. No, já si myslím, že pro mě opravdu bylo několik setkání ve světě hudby důležitých. Bylo to setkání s hudbou Johanna Sebastiana Bacha. Bylo důležité pro mě setkat se s kytarou. Pak při studiích na hudební vědě jsem objevil loutnu a poklady hudby ukryté v loutnových tabulaturách, což je speciální notopis, kterým se psalo v renesanci a v baroku pro loutnu a který je dneska nesrozumitelný většině lidí. Čili to odkrývání té hudby zašifrované v tom starém notovém písmu, to byl další takový pro mě velký úlovek. A samozřejmě setkání se světovým folkem a s tou hudbou, kterou pak dělám kvintetu, to je další z úlovků, kterých si velmi cením. Pro mě velkým překvapením, i když očekávaným, bylo album Balance Zuzany Dumkové. Proč překvapením a proč očekávaným? Zuzana Dumková se pohybuje vlastně na scéně už 20 let. Prvně začala vystupovat na folkových festivalech v roce 1987. Má za sebou i minulost dětské operní zpěvačky na prknách Národního divadla. Ale doteďka si vlastně vydávala desky Co by sami zdaty. Její první oficiální titul je prostě úžasný. Spolupracovala na něm s členy kapely Vertigo Quintet, se kterými se znáš delší dobu a vytvořila báječnou fúzi folku, jazzu, latiny. Vlastně nemá cenu to stylově zařazovat. Ta muzika je zároveň nadčasová a zároveň současná, třeba tím, jak si pohrává s elektronickou modulací hlasu. Blues je velmi tradicionalistický žánr a proto vždycky potěší, když ho někdo udělá nějak jinak. Daří se to třeba slovenské kapele ZVA 1228 Band, která nyní vydala druhou desku Za fúzima poťahaj. Na ZVAčkách je fantastické to, že vlastně dodrží bluesový kánon. Oni hrají dvanáctky, hrají akusticky a přitom do blues vnesou písničkářský prvek. Jejich zpěvák Noro Čevenák píše fantastické texty, které vždycky vycházejí z toho, co bychom od blues čekali, ale vždycky to dokáže otočit někam jinam, vypointovat text, udělat ho současným. O Robertu Křesťanovi je známo, že umí dělat fantastické cover verze. Cover verze v tom nejlepším slova smyslu stačí vzpomenout Telegrafní cestu, Těžké koně od Jethro Tull. A když už před lety ohlásil, že on se pokusí přepásnit písně Boba Dylana, bylo celkem jasné, i když to je úkol velmi těžký, že se mu to podaří. Podařilo naprosto dokonale, je fantastické, jak se pohrává s češtinou, jak původní Dylanovy slogany, jako třeba Aha, Train's Gonna Fall, dokáže dokonale vystihnout. V tomto případě například sloganem A tí, čím dál tíž se dýchá. A úplně nejhezčí na celé té desce předělených Dylanových skladeb v podání druhé Trávy a Roberta Křesťana je ta, že si dokázali všechny ty písničky přetavit do té podoby, že znějí naprosto přirozeně, jako kdyby se je napsali sami. Klobouk dolů. Jak už napovídá název, z vašich luhů a hájů je další šance, jak doplnit náš pořad o váš videoklip. Takže pokud nějaký máte, pošlete nám ho. Tak tu stojím na rozcestí,
než čára dlaních se rozplyne, jenom krůček ke štěstí. A to druhé pomine, jenom háda, kterou si zvolím. Když i ta nejmenší z tvých rolí láme vás. Ještě zvládám kámen vzít a všechno křehké se rozletí. Ani tento měsíc nezapomeneme na významná výročí. V listopadu slaví kulatiny Marta Kubišová, Bob Friedl nebo Jiří Stivín. A z folkové scény například Irena Budweiserová. Po vodě utekla mi každá velká láska. Jsem řekl smutku a plyne ve mně žal. Jsem ostrov. Co večer ztrácím červen z tváře, věčně jsem plonk jak černá Jessy, přesto tě čekám, jak naděje mi káže. Bože, se volá, pane můj, kde jsi,
s vámi rozloučím, ještě závěrečná rekapitulace. Nezmaři, Arnošt Fraunberg, Top na MOL 1, 2, 3, Petra Šanclová a Irena Budweiserová. Takže hlasujte a za měsíc ahoj.